Čau! Čau, borci! Ale vy jste v nějakém sklepě! My jsme v Altánku, nejsou takhle dveře ven. Kde máte nějaký feny? Teď ti tady hledáme právě. Máte nějaké luky, co se vám líbí? Možná. Jo. Fakt jo. Co se vám na nich líbí třeba? Oči. A jaký? Ty velký. A pořádný jo. No. Že pořádná mlékárna Kunín. No. Celý kravín, no. Umí vařit. A co už ti dobrýho uvařila? Čítko polívko. Tím nic, no. Tak to neumí vařit, než ti nic neuvařila. Ale řekla, že jo, tak doufám. A slíbila ti to? Nevím. Čau, jsi... Koloušku. Čau. Čau. Tak samozřejmě, že vzhled. To se líbí jemu, mně se líbou oči. Vzhled. Tam šeptá nějaký jiný slůvko, co jsi tam říkal? Kozy. A co tomu čtvrtýmu žonglerovi tam? Čau, draku. Ty pěkný, no. Modrý. Kdo? Oči. Oči? No. A jaké? No ty modrý velký. Takový. Má takový má modrý velký, jo. Jeden z vás čtyř zavolá tý holce a řeknete jí, jestli s váma bude chodit. Komu? Nějaký buchtě a prostě jí zavolí, že se ti strašně líbí, že miluješ její vzhled a všechno. Ty tam jsou nějaký kamna vzadu. To je udírna. Kdo tam je? Vyndejte tam někoho, kdo tam bude? Pavla, vyndám. Patriku. Máš prdeli Patriku. Budem tam mít prasátko. No, já jsem ti chtěl něco povědět. Mně se strašně líbíš. My jsme na Omegle a já jsem dostal jako úkol. Jako zavolat svůj sekře. To je tvoje sestra! Denny, znáš nevídanýho kořena? No. Tak toho jsme teďka potkali. Počkej, ty jsi zavolal svojí sestře a řekl si, jestli ti líbí? Jo. No, to je všechno jako. Jo, tak jo, tak děkuju. Čau. Ty jsi teď zavolal svojí sestře a řekl si, jestli ti líbí? Jo. Teď tě to napadlo? Nevím. To je jediná holka, která vím, že nespí. Dobrý den, večera normálně snad. A fakt si ta segra líbí? Ne. Ale ty jsi docela dlouho rozmýšlel. Ne, tak je to moje segra, mám mu rád, ale tak... Kluci, máte nějaký vtipný zážitek třeba společnej? Jo. Tak je to... Já bez tady těchhle, ale... Tak pověz a pak dali kluci. My jsme si půjčili auto a naborali jsme do plotu. Ještě jednou. Že jsme si půjčili auta a naborali jsme do plotu. A kolik mu bylo? Jemu bylo 13. 14. Jste teda jako s tím autem jeli? Jo. A pak se to nabořili do plotu? Jo, jo. A zničili jste to auto? No a i plot. Ty máš tetování už jo, raťafáčku? To mám Harry Pottera. Já mám tetování. Kdo má tetování z vás? To je jako reálný tetování? Jo, no. Kolik ti je, bráško? 14. 13. Ty máš ve 13 normálně reální tetování? Jo. On je z nás nejmladší. Tak pojď ukaž ty bicepsy teď. Já nemám moc. Jo, Michale. To je mega kuřecí sekuriťák, hodně ústej. Dobrý. Mohu vás potkat, tak utíkám 100 metrů, protože byste mě vysypali jako kostičky z lega. Můžem si ještě udělat fotečku? No jasně, že jo. A to vyfotíte? Nevím. Kluci, byli jste hrozně fajn, mějte se krásně, jste zabijáci, dobrou noc, kluci. Kořen, ty jsi kořen. Čau, holky. Ahoj. To jde, jak se máte, co děláte? Jo, tě kořen. Hele, koho tam máte, ještě tam máte jaký uragán, kdo tam je? Já tady mám kluka. Mího? No, mího, no. A kde je? Jako na hovoru. On tě tady kontroluje, a jsi nezlobíš. Jo, kontroluje. Ten je teda pěkně vzornej. Čau, pindio. Nazdar. Nežárlíš? Ne, nežárlím. Jak se jmenuje? Jáchym. Jáchyme, čau ty draku. Hele, prosím tě, je ta tvoje slečna hodná nebo tě zlobí? Jak jde, ale spíš hodná. A s čím tě zatím kdy nejvíc naštvala? Co nejhorší zatím udělala? No. Tak povídej, dráčku. To je to těžký, ale. No pojď, přemýšlej. Něco tam určitě máš, s čím tě ta konvalinka naštvala, ne? Tak vás to sničím, je vzorná. Jak spolu dlouho chodíte? No, já nevím jak dlouho, no teď tak měsíc. Ale my jsme spolu už jako předtím byli. Počkej, vy máte už druhý vztah spolu? Mhm. Tak a to nebyla tak vzorná, ne? No ty jsi zlobil, Jáchyme. No, víš já. Jáchyme, ty jsi byl zlobivý, jo? Co jsi proved? No, já nevím. Ty jsi napustil nějakou jinou kašnu. Ne, jinou kašnu ne. Tak jste spolu šťastní a i vám to hezky jde. No, děkujem. Jo.
A co druhá, tyjo, tam, Izabelka? Ty jsi Izabel, viď? Ne. Ty jsi Izabela, jo? Ne. Tak Jáchymovka, Jáchymka. Ne, fakt ne. Andrejo, máš ráda Jáchyma? Kdo? No ty ne, Andrejo. To je moje sestra, já jsem Pavlínka. Já jsem si vás plet, já vlastně znám tu tvojí ségru, Pavlínu. A ty je 35, viď? Ne. Kolik? 30. I bude. Jo, já jsem byl docela blízko, ty je dobrý, jo. Hodně blízko, ale dobrý. Já jsem docela šalozubý tygří, docela zkušený kluk, ty jo. Tak jo, hele, Pajo, vem si telefon do ručky. Ano. Máš nějakou kluka, co se ti líbí? No. Tak mu zavoláme a řekneš mu, že ho miluješ a že se ti fakt hrozně líbí a jestli s tebou nechce začít chodit. Ne, nemůžeme. Tak nějakýho jinou, ale máš určitě výzkumku, co se ti líbí, tak nějakýho dalšího vytáhní zkoušky. No risk, no zisk. Ne, počkej, tak ne, já vím si něco jiného. Ale já to klidně udělám. Ne, nechý to fakt, ona to udělá. A komu teda zavoláš? Jakoby kulkovi, který se mi líbí, ale trošku mě ghostnul, no. On se na tebe vykašlal. No, tak dej ještě tu druhou možnost a já se vyberu. Máš nějakou kamarádku? Mám. Kterou máš hodně ráda? Ano, to jsem já. Máš ještě nějakou jinou? Mám. Hele, ty nežádli druhá, jo. Ty máš takovou či víc kámošek, tak nebuď toho smutná. To je tak jí zavolej a řekni, že prostě znáš jí dlouho? Ano. A řekni, že to je hrozně blbý, že si jí fakt omlouváš, ale že asi seš na holky a že si o tom myslí, jestli by nebylo možnost, že byste spolu chodili, že se ti fakt strašně líbí a jsi do ní zamilovaná. Já si vyberu toho kluka. Proč? Oni mají teďka oslavu ta kámoška, tak nechci rušit. Právě to je to správně, měl bys jí pořádně vyrušit. Řeknu, že ho strašně zbožňuju. Chodit ještě ne, to je takový jako... Řekni mu, že ho zbožňuješ a pak mu řekni, že ho miluješ. Dobře. Když řekneš, že on tebe taky, tak řekni, že si s tebou bude chodit. A já vás dám dohromady rovnou, neboj se. Volám, ano. Jo, volej. A máš kredit? Má tak, kredit. Přes Instagram. Tak to je za free, to je dobrý. A čím mám začít? Hlavně ne tím, jak se má, to je suchý. Třeba tím, co dělá. To je taky suchý, ale zkus to. A on, čekám na tebe. Ty prdě. A ty, miluju tě, a vol, já tebe taky, a budu spolu. No a co, když se toto nedopadne? Máš nějakého třetího kluka, ještě? Hele, zavolí třeba Jáchymovi. Ne, to je těla tebe. S tím volá tady Adelka. Tak to nevadí, tak ho přeber Adelce teď Jáchyma. Hodně ne. Jáchym se mi nelíbí. A to je správný, ale. A Jáchyme, co si o tom myslíš, tobě se líbí, Péťa, nebo Pavlína, to je jedno. Ne, já mám oči jenom pro jednu. Povíme se za půl roku, jo? A tak na třetího kluka vytáhni, ne? Nějakýho. Já nemám třetího žádnýho. Ty nemáš žádnou třetího kluka, tady se ti jako líbí, jo? Ne, ona má třetího kluka, ale ona je to taky trošku riskatější. A počkej, máš celá ještě pátýho a šestýho? Nebudu lhát, je jich hodně, ale jako... Ne, ale ten třetí je dobrý. Je dobrý, jo? Když tak to zakecáš, jo? No já určitě ne, já s ním volat nebudu, to je tvůj kluk, ne můj. No tak když tak to předá, když tak předá jako hovor. No jakože vlastně byl spoutání napad, tvůj napad. No. Ty to vůbec nebudeš svádět, to si vyřešíš. Já tady jsem o to, že uděláš skvělý content, a ty tady jsi o to, že si vyřešíš se svým klukem, který ho se ti líbí, úplně skvělou budoucnost. To je win-win pro oba. Musí říct, že ho prostě miluje, jestli mu stěžně strašně líbí, že z ní úplně vykvědlaná. On to furt nebere. On tam, Jáchym tam funí do deky, já jsem myslel, že už to zvednul ten kluk. No to může Jáchym teda zase. Chudák Jáchym, ten je v tom dneska vymáchanej, ty jo. Jáchym, mám ti rád, seš chábr. Já tebe taky. Díky, Pindio, díky. Ale on to nezvedá, tak ten ti asi nebude milovat, tam to asi nepůjde, no. On to prostě nebere. Nevadí, to je zavolitý kamarádce, již minutový hovor, ona to přežije. Nebo jiný kamarádce, ale jednu jako kamarádku budeš milovat, jakoukoliv kamarádku, prostě to tak fakt já zavolám jiný. Vstávej, Elizabeto. Halo? Ano. Ahoj, Kájo, hele. Já bych ti něco potřebovala říct, ale prosím, takže mě poslouchej, ano? Uh-huh. Víš, jak jsem to takom měla těžký s klukama? Uh-huh. No, tak mě to prostě už přestalo bavit a dost dlouho jsem nad tím přemýšlela a prostě mi nějak jako napadlo, že prostě už mě ty kluci ani tak jako nějak nezajímají a že mě to spíš jako táhne jako holčičímu pohlaví, víš? Jsi blbá. Ne, ale Kájo, fakt jako
Já to myslím fakt jako teďko, fakt jako reálně, jo. Teď z toho fakt jako prostě poslední úplně deprese a fakt jako prostě nevím, co mám dělat. A prostě my se známe strašně dlouho, bavíme se fakt jako od malička. Bavíme se fakt jako od malička a já prostě fakt jako jediná, na kterou prostě myslím strašně dlouho a jako fakt mi tak to by strašně táhne, tak jsem prostě, musím ti to říct, prostě líbí se mi už fakt jako prostě... Líbí se mi holky, líbí se mi ty. A tak jsem se si chtěla zeptat, jestli bys to jako se mnou nechtěla zkusit. No, asi ne. Proč? Protože jsem na kouky. Kdybychom to zkusili, tak bys jako třeba změnila znát, když jako můžeme, však jsme kamarádky už strašně dlouho, jako. Asi ne, tak jsi blbá, Pájo. A já tě hrozně prosím, Kájo, já fakt jako tady z toho mám strašně deprese už strašně dlouho a prostě nevím, co mám dělat. A kvůli tomu mě budíš. Já jsem tě zbudila? Jo. Ty se si omlouvám, ale já jsem ti fakt jako potřebovala prostě říct. A já tě na tohle neskočím, ale... A proč ne? Ale já klidně přejdu a prostě na kolenou tě budu prosit před barákem. Mm-hmm. Prosím, strašně moc tě prosím, kao, já fakt jako... Asi budu brydět z toho? Asi ne, jo. Zkus na tím popřemýšlet aspoň, a kdyby se z ní názor, tak mi to řekni, když tak... Když tak zavolej. Výborně, ty jsi pořádně šikovná šelma, ty jsi dělala pořádný tyho zahu, tyhle tyho frňulici, to bylo pořádně divoký. Ty brďo, to byla prvotřídní klasa tohle. Já bych řekla, že content dobrý, jako. Ale víš, co je škoda? Ty by ti třeba řekla, Pavlínko, já jsem na tohleto čekala celou dobu, já tě taky strašně moc miluji a chci s tebou chodit. Ty bys si vlastně zjistila to, že tě vlastně ona taky miluje. A ty bys jí zlomila srdce, protože pak bys si řekla, že jsi dělala srandu. Že by byla nešťastná potom. Ty krása, to si nemůžem představit, co by nastalo za situaci, no. To by bylo úžasný. To by nebylo úžasný, to by bylo hrozný. Ne, ale my jsme fakt jako hodně dlouho kamarádky a myslím, že by na to, že by tě neskočila. Čau. Nadechuješ. Jo, ty hraješ na piano? Hraju. Pojď mi něco zahrát. No to nevím, jestli ty jsi, že tak hraju. Pojď, let's go. Ty brďo, dobře ty. Umím kočka leze dírou. Taky rád dělám. Jo, dobře, tak pojď. Dalšího, pojď. Fakt něco dalšího? Jak chci ještě, teď je to krásné, teď je to hezké, teď je to božské, teď je to skvělé. Ale já jsem teď ve stresu, počkej. Zachovej klid, dej pohodu. Tak jo. Ukaž bicák. To je brďo. Hele, teď budeš nadšený, jo? Teď jo. Ale výborně, kolik ti je let? Hodně. Hodně? Všichni jsou z toho úplně překvapený, je mi 21. A budeš se mnou chodit? Hele, kolik je to pět? 25? Tak jo. Fakt? Jo, jestli to máš srovnaný tady, tak jo. To je jediný právě, co nemám. Ah, krát. Ale tak máš určitě něco jiného, i to se hodí. Jo, mám třeba dobrý srdce. To jsem nemyslela, ale to je taky dobrý orgán, důležitý. Aha, já už vím, co myslíš. Tam to právě je vrávora. To je, když je to v tom nejlepším, tak je to 3,5. Do 3,5? No ale počkej, to už mám fakt jakoby good day. Good day, no tak dneska na mém klavíře byl bad day, takže... Tak to se ani neptej, to ani nevím, že ho mám, když mám bad day. Tipnej seš. Jo? Jo? To je třeba to, co mám, umím tě pobavit někdy. To cením. A co kluci, máš nějakýho muže? Ne. Už jo. Už, aha. Kam bys chtěla vzít na dovolenou třeba, na první? Kam bych s tebou jela na dovolenou, nebo no, kam bych tě mám já vzít? Jela na dovolenou? Jsi moje nová holka, tak tě do někam vemu, ať trošku se ukážu, ne ze startu. Hele, já sama bych jela do Dubaje, ale tam jako moc nemůžeš ten touching, takže s tebou bych letěla do Paříže. To jo, a tam si můžem dát nějakou tu jo, nějakou romantiku jo. Jo. Já tu romantiku moc nejsem. Tak se mnou budeš. Ty brďo, ty jedeš. To je content. Ty jedeš.
Dneska jsem si řekl, jestli najdu holku, jo, na Omegle. Já jsem si řekla, že si tady najdu kluka místo Tindru, že to jako vyměním, chápeš? Že to jako mečneš, no vidíš? A dneska jsme tady spolu mečli. Já si myslím, že ty, kdybys byl na Tinderu, tak už dávno se vymeče, že jo? To děláte o víkendu, vy se tady vybavujete s nějakým chlapem prostě, no mužem. Opatrně na to, Štiku, musíš zlehka na mě. Hele, ty jsi mi tady nabídl vztah. No, jakoby takový omeglácký, chvilkovej. Omeglácký, jo takhle, tak to já nevím jestli, já to jsem ještě neměla, omeglácký vztah. To já taky. Ještě mi řekni teda, jo, co by měl tvůj vysněný muž teda mít, aby potom následně s tebou mohl být? Víc než 3,5. Ty brňo! Ty jsi na ty pořádný, ty, jak se říká, rorejsky. Hele, ne. Můj vysněný kluk, co by měl mít? Hele, já spíš jako tam vidím ty, myslíš jakoby vzhledově? Já vím, co by měl určitě mít. Víš to? Mhm. Mhm, tak povídej. Omegl. Protože kdyby neměl omekl, tak bys ho nepoznala. To je pravda. A ty jsi tady právě poznala, takže bez toho by to nešlo. Ty jsi bystrej, ty jsi fakt chytrej. Hele, jsem bystrej, vtipnej, hodnej. A s tebou ještě budu, tyjo. Bohatej. Máš peníze, jo? Bodejč. A kde něco točíš? Na TikToku nebude? Jo, na TikToku. Já dělám všechno, dělám TikTok, i YouTube dělám, boje. I v bordelu děláš? Ty jsi tam ta uklízečka, ale moje. Sorry. To jsi neřek. Ale zase jako mě by si zpamatoval, já točím takový ty pranky na lidi. Já jak jsem blondětá a prostě taková herečka, že prostě třeba jdu a skláním kapalinu do blinku na benzínce a ty lidi prostě úplně v tu chvíli stojí a říkají si. Tak to je dobrý, ale náhodou. Hej, teď jsem točila banger, že jsem šla do datartu. A že bych potřeba, že mám pocit, že mě přítel podvádí a potřeba bych nějakou kamerku, ideálně nějakou chůvičku. No. Takže týpek tam se mnou vybíral chůvičku a radil mi, jak to tam nastražit, že jako pozoru zvířátko a skvělý. Fakt? Tak to je dobrý koncept, jako, ale to je super. No, já mám zachovat takovou tu kamennou tvář, takže lidi nepoznají, jestli si dělám srandu nebo ne. A co ti daří? A co ti daří v tom, co děláš, ať je ty škola nebo tvorba, držím ti palce a co to není úspěšná, tak jo. Tak ráda jsem tě poznala a měj se hezky. Měj se krásně, taky užívej, ahoj.